Kdo je nejlepší levíbek na světě? To si ukážeme v dnešním videu, takže jak už jste si určitě všimli, tak pokračujeme v rubrice Nejlepší hráč na svém postu a který levý obránce je nejlepší podle vás, dejte mi to vědět do komentářů. No a pokud chcete, abych se příští týden podíval na defenzivní záložníky, tak dejte like na tohle video a do komentářů napište chceme defenzivní záložníky. A od příštího týdne bude tahle rubrika vycházet vždycky v pondělí. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbale Tradičně TV. Mimochodem, kdo chce sledovat i naše podcasty, tak jsme udělali samostatný účet Fotbal Tradičně podcast, Odkaz máte v popisku pod videem, takže pokud vás baví i naše hodinové kecání, budete ho mít na našem druhém účtu. Desáté místo Marcel Halstenberg. Levíbek Lipska, který se stal legendou především na našem manažerovi. U Velka je to jeden z jeho klíčových hráčů za Lipsko a já jsem si ho zase koupil do Bormutu, za který začínám streamovat ještě osobní kariéru, taky v uzavřené skupině. Každopádně Halstenberg podobně kvalitní výkony předvádí také ve skutečném fotbale. V zimě mu sice pozici zkomplikovalo hostování Angelína, ale o svou pozici statečně bojuje a ve 28 letech má pořád spoustu let před sebou, aby se stal jedním z lídrů mezi mladíky v Lipsku. Deváté místo Alex Teles Brazilský bek ve službách Porta už také patří ke zkušenějším fotbalistům. Je mu 27 let, takže ideální fotbalový věk. V portugalském klubu už dlouhodobě patří do základní sestavy, ale co se týče produktivity, vyletěl až v letošní sezóně a možná i více, než on sám očekával. Stihl odehrát už 37 zápasů, během kterých se střelecky prosadil hned 9 krát a stejný počet přidal také asistencí. Na obránce jsou to až neuvěřitelná čísla a za podobnou produktivitu by se nestyděl nejeden světový křídelník. Pokud se sezona dohraje, tak je velká šance, že si připíše dvouciferné číslo v kolonce vstřelených gólů, tak i asistencí který jiný back může něco takového říct. To je na obránce něco absolutně neuvěřitelného a Teles ukazuje, že je to nejenom kvalitní bek, ale zároveň i velice důležitý hráč, co se týče ofenzívy Porta. Osmé místo, Lukas Dyně. Z mého pohledu dlouhodobě nedoceněný fotbalista, který sice neuspěl v Barceloně, ale od té doby šel výkonnostně hodně nahoru. V 26 letech Počítám s tím, že si ho znovu vytáhne nějaký velkoklub, který z ní udělá číslo jedna. Dovedu si ho představit v základní sestavě Chelsea, United nebo i Tottenhamu. Je silný defenzivně, ale zároveň dokáže podpořit také ofenzívu, takže ideální fotbalista pro většinu klubů. Má spoustu zkušeností, ale stále je mu pouze 26 let, takže není ani nějak starý a můžeme teda pořád očekávat, že Everton nebude jeho finální štace a já mu fandím, aby se dostal o úroveň výš a co se týče jeho výkonu, tak je to 100% fotbalista, který bys to zasloužil. Sedmé místo, Renan Lody. Mladý bek Atletika Madrid je sice ve Španělsku pouze od začátku sezóny, ale už v prvním ročníku je na něm vidět vliv Semeoneho. Vzhledem k tomu, že se jedná o Atletico, tak je přirozené, že jeho ofenzivní čísla nejsou ani zdaleka na úrovni předchozích hráčů, kteří se už v tomhle žebříčku objevili. Každopádně ve 22 letech má celou kariéru před sebou a už dneska můžeme říct, že defenzivně patří k těm lepším obráncům a uvidíme, jak se bude postupně zlepšovat i v ofenzivní části hřiště, jak se bude vyvíjet a případně jestli přestoupí i do nějakého klubu, kde bude mít větší šanci ukázat své ofenzivní schopnosti. Protože zatím ho hodnotíme primárně za tu defenzivní část, kterou má skvělou, ale kdo ví, jak je na tom směrem dopředu. Šesté místo Ben Chilwell. Budoucnost anglického fotbalu i Lestru. Talentovaný krajní obránce letos předvádí vynikající výkony, podobně jako celý Lester. Ve 23 letech už má ale zároveň dostatek zkušeností, vždyť v Lestru už čtvrtým rokem nastupuje v základní sestavě. Nejedná se tedy o žádného zelenáče, podobně jako u Dyněho se hlasitě mluví také o odchodu Chilvela a taky přirozeně očekáváme nějaký jiný anglický velkoklub, klidně můžeme vyjmenovat i stejný jako předtím, United, Chelsea, Tottenham, tak uvidíme, kde začne příští ročník. Páté místo Ferlan Mendy. Další francouz v našem žebříčku, ale fotbalista který nemá v Real Madrid úplně 100% jistou pozici. Zatím stále bojuje s Marcelem, což je částečně způsobené také několika zraněními, ale postupně už si své místo začíná získávat a dnes je už hlavním mužem na levém kraji obrany Realu Madrid. Dá se tedy očekávat, že Marcelo odejde, aby v jiném klubu mohl nastupovat pravidelně a Mendy už nebude mít v příští sezóně žádnou větší překážku. Jeho konkurentem bude pravděpodobně Regilon, který se vrátí z hostování v Sevě. Nicméně nepochybu o tom, že Mendy bude dlouhodobě číslem jedna a i proto se v mém žebříčku dostal až na páté místo nejlepších levých beků na světě. Kdo by byl číslem jedna na levé obraně Real Madrid podle vás? Ferlán Mendy? Marcelo? Regilon? Nebo někdo úplně jiný? Dejte mi to vidět do komentářů. Čtvrté místo Alfonso Davies. Možná trochu překvapení, že je v tomhle žebříčku takhle vysoko, ale za výkony v letošní sezóně si tu jednoznačně zaslouží. Dokonce bych řekl, že vzhledem k výkonu v letošní sezóně o něm nemůže nikdo ani pochybovat. Každopádně, je to první rok, je to furt hodně mladý kluk, jemu je mu teprve 19 a vzhledem k tomu, že je tenhle žebříček ale ovlivněný letošní sezónou hodně, tak zde přirozeně nesmí chybět právě ani Alfonso Davis. Přestože by, pokud by se bavil nějakým dlouhodobým žebříčku, tak tu samozřejmě nemá co dělat. On dlouhodobě možná ani nebude back. ale to z hraje Beka, hraje ho skvěle, takže si zaslouží být. Ono už v podcastu o Bayernu jsme řešili... Jestli je Beck jeho vůbec nejlepší pozice, nebo je to na křídle, ale přestože jsme se shodli na tom, že na křídle by mohl být efektivnější, tak v obraně předvádí vynikající výkony. Díky své enormní rychlosti mu prakticky nikdo neuteče a dokázal ohasit nejeden nebezpečný protiútok. Jakmile se posune na křídlo, tak se toho pro něj hodně změní, protože najednou se od něj budou očekávat góly, asistence a zkrátka bude muset být více produktivní, bude na něj vyvíjený mnohem větší tlak. Letos si připsal z pozice levého beka pouze jeden gól a tři asistence, což není nic extra, zvlášť s přihlédnutím k tomu, že by do budoucna měl být efektivní křídelník. Na druhou stranu je mu teprve 19 let a Kanaděnům bez zesporu roste první opravdu světový fotbalista. Třetí místo Jordi Alba. Naprostý opak předchozího mladého fotbalisty z Kanady je právě zkušený matador Jordi Alba. V 31 letech je stále platným fotbalistou, takže i v pokročilém věku si drží místo v top třech nejlepších levých becích na světě. Není to sice největší sympatiák, ale fotbalový schopnosti mu upřít nelze. Letos tedy trochu poklesl co se týče efektivity, protože v Lalize si připsal pouze jeden gól a jedinou asistenci, což je určitě herní aspekt, který bude muset zlepšit, ale jeho pozice v Barceloně je stále neohrožena. Na záda mu sice dýchá talentovaný Firpo, ale kvalit Alby zatím ani zdaleka nedosahuje, takže když to trochu přeženu, tak se Alba nemusí ani tolik snažit a pořád bude v Barceloně číslem jedna. Z mýho pohledu Měl určitě už i lepší ročníky, nebyl tohle úplně jeho nejlepší ročník, ale to, že je pořád v top třech nejlepších levých becích na světě, mluví prakticky asi samo za sebe, že zkrátka patří k té elitní smetánce. Druhé místo, Alexandro. Už třetí Brazilec v našem žebříčku. To ale není žádným překvapením, protože Brazilci měli vždy velice kvalitní krajní beky. Stačí se podívat, kdo vládl levému kraji obrany v posledních letech. Nebyl tomu nikdo jiný než Brazilec Marcelo. Ten už sice má vrchol za sebou, ale Alexandro končit určitě nehodlá a přebírá štafetu nejlepšího brazilského levého beka na světě. V 29 letech je v nejlepším fotbalovém věku, no a v Juventusu ho čeká ještě několik let na vrcholu. Takže Alexandro určitě nekončí a můžeme se těšit na mnohem více zajímavých okamžiků i s ním. Každopádně Alexandro, druhý místo. První místo, Andrew Robertson. O něm asi nemůže pochybovat vůbec nikdo. Stejně jako na pozici stopera, tak ani tady není vůbec žádný prostor pro diskuzi. Andrewa musíte jednak milovat jako člověka, ale zároveň uznávat za jeho neuvěřitelnou píli a vydřenou kariéru. Kvalitativně přerostl úplně všechny a z mýho pohledu je právě na pozici levého beka největší kvalitativní rozestup ze všech postů. Letus už má zase 7 asistencí a ve 26 letech má pořád spoustu let na vrcholu a můžeme se bavit o tom, že má většinu kariéry ještě před sebou. Na pravém beku, uprostřed obrany i v brance, zatím byla opravdu veliká konkurence a o první místo byl relativně velký boj. Možná, ok, u Stopera úplně tolik ne, ale minimálně v brance a na pravém bekovi byl velký boj. Na Stoperovi by to bylo hodně těsný, nebo... Van Dijk samozřejmě vyhrál jednoznačně, ale byl to nějakým způsobem těsný, že Kulibaly nebyl zase tak daleko, ale pozice levýho beka, tam je to totální dominance Robertsna. Já nemyslím si, že Alexandro je z nějaký části poblíž Robertsnovi, takže za mě jasný číslo jedna a největší rozdíl zatím mezi všemi posty, co jsme teďka, do dělali. Kdo je nejlepší levý bek na světě podle vás a jak by vypadala vaše top desítka levých krajních obránců. Dejte mi to vědět do komentářů a nezapomeňte, že pokud chcete video i příští týden, konkrétně v pondělí, tak napište do komentářů, chceme defenzivní záložníky a já udělám video o defenzivních záložnících. Zároveň pokud chcete sledovat i naše podcasty, tak jsme udělali druhý YouTube, na kterým budeme vydávat pouze podcasty. Ať už pravidelně každý týden rozkecáno, nebo konkrétní podcasty směřované k určitému týmu. Všechny podcasty už teda budou vycházet pouze zde a na tomhle účtu zůstanou pouze klasická kratší videa. Zároveň se můžete připojit také do naší uzavřené skupiny, ve které streamujeme manažera, případně nás můžete podpořit koupí fotbalového merče. Pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.